Ahoj, dneska venku prší, takže se namontujeme nějaký doplňky, konečně. A první z toho bude rozšíření stojánku. No, hotovo. Jednoduchý, tři šrouby. No, skvělá věc, když právě kempujete venku nebo zastavíte někde v přírodě nebo na štěrku, tak aby se vám neprobral stojánek. Je to od Tesnamoteku a myslím, že tato firma je dost známá svojí kvalitou, takže to bude dobrý. Takže uvidíme se příště, zase u další montáže. Mějte se.